Jan Miloslav Krist, jednou větou, legenda slováckého folkloru. Člověk s obrovským charizmem, to prostě takový dalílovský typ. Život s ním nebyl jednoduchý. Já jsem se ale strašně moc naučila od něho a fakt byl úžasný. Jan Miroslav Krist se narodil tady v Brně, ale v Brně žili ta jeho rodina asi tak do jeho 6 let a pak se odstěhovali do Uherského Hradiště, kde vlastně v Uherském Hradišti a v Uherském Brodě jako delší dobu teda pobýval. Do roku prostě 51 studoval na, byla to vyšší hospodářská nebo obchodní akademie, se nazývala v Uherském Hradišti. Tam jeho, to vždycky musíme zdůraznit, že tam jeho spolu přítel nebo jeho přítel celoživotní Karel Pavlištík seděl vedle něho a tam se oni poznali a tam prostě vzniklo to jejich přátelství, by se dalo říct, na život a na smrt. No a po maturitě tak byl zaměstnán on v Hradišťák v Uherském Brodě, Karel Brozan v Uherském Hradišti, že? A v té době taky se nějak zřejmě tam dohodli a založili teda vlastně Olšavu. Studená vodička, studená jako led, nemůžu můj živý na tebe zapomněl. Naše setkání bylo tady na festivalu ve Strážnici nesmírně zajímavé, protože to bylo někdy v roku 71 nebo 72. To já jsem začínal jako inspicient tady a tím pádem jsem měl nárok na postel, což byla úžasná věc ve Strážnici. Lehl jsem si asi ve 2 hodiny na patro v posteli a sotva jsem usnul, tak se mě někdo zatřepal, jsem probral a Jan Miroslav mě říká, ležíš v mé posteli? Říkám, neležím, ležím ve své. Říká, jak to čtu, Jan Krist? Říkám, ano, že to je správně. Ale když se podíváte níž, tak pode mnou je Jan Miroslav. Takže pro mě, že se tě zbudil. Při vojenské službě pracoval v souboru Jánošík. Tady taky mám tady fotky, kdy inscenovali Mahenova Jánošíka. Takže tam hrál hlavní roli Jánošíka. A s tím jezdili teda po těch vojenských útvarech a tak, tak na to teda vždycky jako velice vzpomínal. No. Po té vojenské službě se vrátil potom do Brodu a byl zaměstnancem sice závodu přesného strojírenství, ale já si myslím, že už v té době, že už byl zaměstnanec Združeného závodního klubu jako Uherský Brod. A tam potom dělal i do 71. roku ředitele. On tady na festivalu zazářil v roce 1958 v soutěži a vydobil si teda velké jméno. A někdy v polovině 80. let nebo začátkem 80. let se v programové radě Strážnice začaly vést debaty ohledně obnovení soutěže ve Verbuňku. Pokud vím, tak verbířské soutěže patrně byly, nevím, jestli už od toho prvního ročníku strážnických slavností, ale v těch 50. letech jako určitě. Takže tam například se jeden rok stalo, že 3 verbíři ze slováckého brněnského kružku obsadili 1., 2., 3. místo. A myslím, v jednom roce si v 59 byl dokonce jako snad první. No potom byla pauza a to bylo někdy v kolem roku nebo v roce 86 s Karlem Pavlištíkem, který byl už tehdy jako i členem, myslím, že programové rady strážnické, tak začali přemýšlet o tom, že by teda se verbířská soutěž mohla zase jako obnovit. Když s tím přišli za Slávkem Volavým, teda Karel údajně, tak že Slávek se ptal, no a tož kdo si to bude dělat on sám, no že s Kristem. To dneška si pamatuju, jak Slávek Volavý zaupěl, říká, to snad není pravda. Ty si ještě myslíš k sobě Krista. U Báňovskej, Boží muky,
v tom Brně zakotvil, tuším někdy v roce 1974. A tehdy se začal věnovat zejména taneční skupině Slováckého kroužku a skutečně z toho souboru kroužku postupně teda utvořil takové respektabilní těleso. Vždycky přitom teda dbal na to, aby ten projev nebyl, jak se to tehdy dělalo, spartakiádní, že vždycky se snažil prostě, aby to co nejvíce vlastně bylo tak autentické, i když teda nedá se říct, že autochtoní. No a potom tedy v roce 1987 byl zvolen starostou Slováckého kroužku a tím teda byl až do roku 1999. Jednu zapomenu, po druhé vzpomenu, po třetí duša má zůzrenia pole. Jan Miroslav Krist vystupoval ve Strážnici na festivalu takřka od samého začátku, jako zpěvák, tanečník, různých tanců, především teda ve Verbuňku. Já si pamatuju třeba, když bylo velké výročí Slováckého kroužku v Brně, tak tady připravil program k tomu výročí, který byl celkem legendární, protože Slováckým kroužkem prošla spousta lidí při studiích v Brně. Takže když se o tom mluvilo na programové radě ve Strážnici, tak vlastně víc než polovina členů programové rady, když si za dob studií chodila si do Slováckého kroužku oddechnout a nabrat síly do dalšího studentského života. Já jsem se s Janem Miroslavem potkával vlastně v době, kdy on ještě nevěděl, že já existuju, protože jsme jako soubory se potkávali zejména na soutěžích, to za toho totáče tak bylo, že prostě se pořád nějak soutěžilo. Pak teda v roce 88 jsem od něho dostal dopis, nebo na jaře 89 jsem od něho dostal dopis, že by se mnou chtěl sejít. Tak jsme se sešli, no a na podzim potom Jan upekl založení Sdružení přátel folkloru v Brně s tím, že vlastně hlavním posláním toho sdružení bude vytvořit v Brně Mezinárodní folklorní festival. A tam teda nastalo naše velké přátelství. Když potom se začalo těsně po revoluci diskutovat o dokumentaci lidových tanců a byla vytvořena taková ta úzká redakční rada, kde byla teda dominantně Zdena Jelínková a za Čechy Hanka Laudová, Karel Pavlištík, Jan Miroslav Krist, tak to už potom se jelo ve velkém a ukázalo se, že je potřeba někdo, kdo se tomu bude natvrdo věnovat. Já jsem tehdy dočasně z ústavu odešel a na moje místo nastoupil právě Jan Miroslav Krist. A on dostal za úkol mimo jiné podílet se na všelijaké dokumentaci, ale především stal se garantem té velké videoencyklopedie lidové tance z Čech, Moravy a Slezska. A to je věc, kterou nás záviděl celý svět. A musím říct, že pokud jsou mé informace správné, tak to je zatím nepřekonatelné, protože my jsme byli první a jediný stát na světě, který provedl videodokumentaci lidových tanců na celém území státu. Já vás velmi srdečně vítám jménem Ústavu lidové kultury ve Strážnici. Už jste tady viděli, jak to asi probíhá. Moc se omlouváme za to zpoždění, ale šedivá je veškerá teorie, zelený je strom života, čili všelijaké změny jsou možné. Paní Jelínkovou znáte, to nemusím představovat. Moje jméno je Krist. Byl těžký perfekcionista, on byl prostě puntičkář a on měl všechno vždycky nachystané do posledního detailu. A já vždycky, když už jsem si myslel, že jsem ho doběhl, že už teda jsou na jeho úrovni, tak jsem zjistil, že zase o dvě délky vpředu. Sotva skončili tance, tak se dělal Verbuňk, že potom Karel, ten byl takovej ten nositel ideí, tak ten vždycky vymyslel s Kristem, dali dohromady a ten můj muž byl takovej ten pracovník, takový ten prostě, který dotahoval ty věci perfektně jako do těch konců, takže oni byli takový jako výborný tandem. Já si myslím, že kdyby tady byl, tak by neustále se to nějak někam posunovalo, vymýšlelo. Já si osobně myslím, že největší radost měl z toho, když v roce tuším 95, a mám pocit, že to bylo v listopadu, dostal Verbuňk ocenění vlastně UNESCO, že byl zapsaný na listinu nehmotného kulturního dědictví lidstva.
To si pamatuju, že tenkrát jsme to spolu hodně oslavili. A mám pocit, že to bylo jeho takový vrchol toho, co by chtěl. Když se postavíte před moderní obraz, tak bez jisté průpravy se k němu nepřiblížíte. Je pro vás stejně nepochopitelný jako pro člověka, který se postaví před verbuň. Podívejte se, já třeba teď jsem mluvil s jednou Holandňankou, která říkala, víte, pro vás tady ty mužské tance, jako je verbuň nebo odzemek, jsou strašně komické. Jak tam prostě ti lidi zvedají ruce a plácají. Protože je to pro ně cizí, no nedá se nic dělat. Je to pro ně cizí, ale soudný člověk by měl pochopit, že tak se prostě vyjadřuje jiný národ, jako mě třeba, může být komické, když tam nastoupí Holanděni a začnou tam klapat dřevákama. Tak se říká, no to je sranda, no a oni to třeba myslí velmi vážně, třeba je to nějaký opřední tanec. Jan Miloslav Krist, sice už třeba od toho roku 1999, kdy jsem to starostenství převzal já, už sice nebyl starostou, ale byl stále členem výboru až tedy do své smrti a ujal se pořádání archivu kroužku, což je teda mimořádná záležitost. On třeba také inicioval setkávání těch kroužků mimochodem, takže každý rok se ty kroužky setkávají a to vlastně sice s tím začal ještě v době, kdy byl starostou, ale pak vždycky byl tím hýbatelem tady tohoto. Jeho otec se jmenoval Jan Krist, a takže, aby si nepletli korespondenci, hlavně patrně jako podezřívám ho korespondenci od různých děvčat, tak používal a opravdu používal teda od útlého mládí, by se dalo říct, jako ještě Miroslav. A protože jeho, zřejmě kmotr, jeho strýc a kmotr byl Miroslav, takže Jan Miroslav Krist. My máme taky syna Miroslava, protože starší jeho syn z prvního manželství je Jan, takže druhý je Miroslav teda. Já ho mám spojeného vždycky s písničkou Danaji, která se jmenuje Skoro ráno bývá. Skoro ráno bývá, když kohoutek zpívá. Stávaj hore, milá, už se rozednívá. My do dneška pořád hrajeme Smetanu a Dvořáka, přestože je to muzika 19. století, ale hrají dnešní muzikanti a vkládají do toho své pocity a utváří to nějakým svým způsobem. A podobně teda je to i s tím lidovým uměním. Ono vychází z nějaké tradice, ano, má určitou zásobu charakterovou a stylovou, no ale dělají to dnešní lidi, dělají to v dnešních podmínkách a zajisté do toho, nejenom zajisté, ale vkládají prostě do toho své vlastní pocity a obohacují to nějakým způsobem. A necítí se být, podle mého názoru, já se třeba necítím být svázán nějakým charakterem a stylem. On byl nejenom novinář, což byla jeho profese vystudovaná původní, ale byl především svým způsobem byl etnolog, byl choreograf, režisér. To byl takový, skoro mám chuť říct, renesanční člověk.